kontrolní otázka. Je tady pan Odvárka? Je, já jsem vás přehlíd, pardon. Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je pan Petr Nedvěd. Pan Petr Nedvěd, světoznámý hokejista, k naší radosti český hokejista. Dovolte, abych si dopustil takový zvláštnosti a předal vám, pane Nedvěde, tady dort za to, že jste přišel. On tady dneska původně měl být hostem pan Fico ze Slovenska, ale on prý včera hrál hokej. Tak se nastyd a nás napadlo, že je daleko lepší, ať sem teda, když tak přijde pořádnej hokejista. Ale za to, že jste byl tak laskav a přišel jste, tak jsme vám tady chtěli dát takovýhle malej dárek. To je vaše. Děkuju. A chtěl jsem se dotat, nechtěl byste dělat na Slovensku předsedu vlády? Zatím ne. Zatím ne. No, ale my už jsme se spolu viděli, je to teda asi 5 let, že jo, to jsme tenkrát řešili. Určitý problémy s tím navazováním vztahů. Tenkrát bylo zajímavý, že těch děvčat byla celá řada, si to nedá ani zapamatovat, ale všichni říkali, Peťan je bezvadný a Peťan a Peťan. A vždycky nějaká řekla Peťan a druhý den skončila. Čili jenom tak kontrolně je to 5 let, jak to vypadá dneska, jak se to vyvíjí. No, bohužel, Peťan je pořád dobrý, asi ne? Peťa pořád je, ale bohužel situace je stejná. Jako pro koho bohužel? No, bohužel pro mě, protože dal by se říct, jsem pořád sám. Ale jako žádný vážný vztah v momentální chvíli nemám, takže... No tak to ale dobrá zpráva pro divačky. A možná začne třeskutý šílení teďko. Vy jste odešel z Československa v roce 89, že? 88, 89. Čili na poslední chvíli jste stihnul utíct. Přesně tak. Pak už by to nešlo. Pak jste hrál proti nám dokonce, že jo? Na olympiádě v 94. v Norsku v Lillehammer jsem hrál za Kanadu. No. A jaký to je takhle, když nastupujete za Kanadu proti Česku? No tak měl jsem před olympiádou jsem měl jedno velké přání a to bylo, aby jsme na naše nenarazili, ale ne, samozřejmě zákon schválnosti. Přesně tak, co Čer nechtěl. Narazili jsme na ně, vyřadili jsme je. No a teďko naopak jste zase v naší reprezentaci, že jo? Konečně už jsem na správné straně. Na správné straně, takže jsem přeběh. A to je unikátní taky docela, ne? Nebo pár hokejistů to asi absolvovalo taky, ale moc jich není. Že no, by moc ne, no. Že by hráli za obě dvě země. No a pak jsem taky zaznamenal, že jste takový fanoušek na auta. Že jo? Na Ferrari. Jo, tak auta jsou a proč koníčkem. Ferrari zrovna třeba? A vy teď hrajete za Liberec, jo? A jezdíte s Ferrarim po Liberci? Ne. To není dobrý město na Ferrari. Ne, Ferrari odpočívá v garáži. Dobře, ale tak a v Praze jezdíte třeba s Ferrari? Sem a tam, ale přes zimu moc ne. A když jedete sem, tak to jedete kam? Tak jsem měl hromadnou dopravu. Ne, říkáte sem a tam, tak kam si tak vyrazíte s Ferrari? No tak hlavně s ním jezdím přes léto. Ne, myslím v Praze, kam s ním jedete. No tak to je jasný, že přes léto to je lepší, že jo? Tak když jedete, řeknete si, dneska tam dojedu autem, tak kam třeba v Praze jedete Ferrari? Tak dalo by se říct kamkoliv. Do posilovny, na oběd. Kamkoliv? Jakože zaparkujete někde? No to ne. To jsou šťouchači, přijedou. Já ti dám Ferrari, hele. Já ti to zdrcnu tadyhle a uhni s tím krámem. No ne, tak to je o nervy, ne, zaparkovat to. Pojď večer asi poježdění je prohlídka, ne? Sedaj, ovlídka, nemám to někde. No, tak já teda musím říct, že mám dobrou zkušenost s tím, že jsem i o tom měl trošku strach, ale říkám, za ty léta žádný škrábance. No nejde o ty léta, jde o to, kolikrát se s ním vyjel, že jo, za ty léta. No, tak to zas, já s ním jezdím často pak. No, ty 3-4 měsíce s ním jezdím, nechci říct každý den, ale... Třeba po pražské dlažbě normálně jezdíte s Ferrari? Jezdím, no, kolikrát se musím vrátit, vyzvednout to kolo, který jsem tam nechal v té díře. No ne, ale to tam dáte tak dvojku, ne? No,
Maximálně. Maximálně. Nenapadlo vás někdy, a na co? No ne, ale tak to máte, to máte jako z lásky, že jo? To máte jako značku, tak kterou máte rád. Tak jak jsem říkal, auta pro mě, každý máme nějaký koníček, tak... No, někdo máme koníček, na který nemáme dokonce. Ale dobře, tak každý máme nějaký koníček, vy máte takový hezký koníček Ferrari. A jako jste vysazený na nějaký typ, anebo vám stačí ta značka? Ne. No tak mně se líbí od Ferrari skoro všechny. Skoro taky. Všechny teda, ale... Já jsem snad neviděl hnusný Ferrari. Že bych si řekl, ale hnusný, co je to Ferrari? No. Tenkrát, když jsme spolu mluvili před 5 lety, jak jste říkal, 3-4 roky, než se usadíte, no to je pryč a usazení žádný, že jo? Tak samozřejmě, že kamarádku mám, ale... Máte, jo. Ale... To se mi ulevilo. Pardon, čemu vy říkáte kamarádka? Jako, kdo se sejdete a kamarádíte se. Přesně tak. Jo. Přesně tak. Tomu rozumím, no to vlastně, ono je lepší se kamarádit, než mít nějaký falešný vztahy, že jo? Co? No tak, co jsem spíš chtěl říct, že v momentální chvíli jako vážnější vztah nemám, ale... Ale není vyloučený, že bude, že k tomu může dojít, samozřejmě. Může, no to je jasný, přesně proto taky myslím si, že je dobrý toho tady využít k tomu říct, že dveře jsou otevřený, nebo já nevím, jak to říct. No jak to říct, že... Jsem tu. Jo. Petr je tady. Co vy teda vlastně chcete od té ženy, že pořád se to jako nedaří tak, jak by mělo? No, asi nejsem ten pravej typ pro ten vztah, no. No dobře, ale co se tam děje? Co se tam odehrává? Nebo chcete jako svobodu a zároveň ten vztah, nebo co? A to ne, ale samozřejmě, že v momentální chvíli si nějakým způsobem ten svůj život užívám a jsem spokojený. Vy si zatím užíváte, no. Jsem spokojený, kde jsem, a samozřejmě, že se nějakému vážnému vztahu bránit nebudu, ale na druhou stranu prostě nemám doma hodiny, které by mi prostě... A byl jsem pod nějakým tlakem, že v momentální chvíli, nebo teď hned musím být v nějakém vztahu. Vy narážíte vztahu. Na to, že nemáte biologické hodiny. Přesně tak, přesně tak. A... Což bych vám rád řekl, že to si jenom myslíte, ale dobře. Počkejte, až začnou tíkat, to je kravá. To jsou pendlovky smrti. Ale vy říkáte, že si užíváte, to já rád slyším, protože tomu já hrozně fandím, aby si lidi užívali, jako a většina lidí si to vůbec nemůže dovolit. No, ale když říkáte, že si užíváte, jak to vypadá? Třeba ráno vstanete a řeknete si, dneska si užiju. Nemáte hokej, nemáte zápas, že jo, dejme tomu, tak co to je taková užívačka Petra Nedvěda? To znamená... No, tak, protože těch 8-9 měsíců v roce vlastně si nemůžu toho moc dovolit. No. Každý den prakticky tréninky nebo zápasy, tak přes, když skončí ta sezóna, tak většinou já... se seberu, letím třeba na měsíc na Miami nebo jo, vyhřejvačka jako. Přesně, musím si vyhřát starý kosti. No dobře, teď kosti. Jste na Miami a ráno teda vstanete na Miami a řeknete si, dneska si užiju. No, tak já jsem milovník golfu, tak rád hraju golf. Jo, golfík takhle, no. Třeba na loď nebo na jetski. Prostě takhle užívám si ten volný. No tak ten počkejte, volný. To jsme dopoledne pořád ještě na tom golfu. Že jo, nebo tak celý den může být golf s pauzou na obídek, že jo. Co si dáte k obídku? No tak samozřejmě, že se snažím taky tak nějak jako dodržovat nějakou tu stravu, ale přes to léto to za stolik neřeším, protože... No, a co tak máte rád? Maso? Tak já mám rád maso a suši, no. Maso a suši. Si dáte pár misek suši, maso, no a odpoledne ještě golfík. Odpoledne golfíček. A teď jdeme na ten večer, no. No, tam to začíná skřípat. Tam to začíná, tak asi do nějakého podniku, ne? Zabete si něco sám doma s golfovýma olema, ne? Že byste si je prohlížel a třídil.
Tyhle si dám do bagu a tyhle dám z bagu. No. No. Takže, takže asi někam do podniku, že jo. Samozřejmě hodně času trávím buď s mýma kamarádama nebo s bráchou. Mám jednoho kamaráda, který žije takovým podobným životem jako já. Jo, to je, on je to lepší, ve dvou se to dotáhne. Přesně tak. A to se asi sejdete už v podniku spíš s kamarádem. Chodíme po večeřích. Někdy, chodíte po večeřích? Chodíme, samozřejmě jdeme i někdy ven. No, jdete i ven? A za písničkou. Za písničkou. A máte pochopení pro takovou tu ženskou jemnost, že je třeba tu holku trošku hýčka? Tak, nebo nejste takový ten spartianský? Samozřejmě. Jo. A tím, že vlastně celý svůj život trávím prostě s 25 chlapama v kabině, tak samozřejmě, že jsem rád, když... No rád jo, ale jestli máte pro to pochopení. Taky jo. Ten humor musí být jiný než v šatně, že jo, s chlapama. No, můžete do ní bušit. A že ty ženy jsou jemný a chtějí tak jako trošku taky umění, kulturu, jo? Máte pro to pochopení? Jo, já tohle to mám rád, já chodím rád do divadla nebo za kulturou. A když tak jako hýčkáte, tak jaký hýčkáte? No tak samozřejmě třeba, každá ženská má ráda kytky nebo přesně, výborně. Výlety. Kytky, výlety, ano. A kytky, jak často kytky? No tak zase to nesmíte přehánět, protože pak ta ženská se na to... Já nepřeháním to. Pak to si taky hlídám. Pak si na to ženská zvykne a bude si myslet, že jí bude se to nosit, já nevím. Jo, že budete žít dvakrát do roka zahradě. Kytku. Ale... Co jste říkal dvakrát do roka? Jsem na vás čekal, vypadá, na že máte stejnou školu. Ne, to je pravda. Čili květiny, to jako pošlete, jo, to víte. No, no takový pak ty maličkosti, snídaně do postele. Uděláte vy? Udělám, samozřejmě. Vy uděláte snídaně do postele, jo. Donesete jí do postele, určitě. Řeknete broučku, tady jsem. Tady to máš. Jo. Já odjíždím na golf. Tady to máš, já odjíždím na golf, pak jdete teda do divadla nebo na nějakou zábavu, jo? Na co třeba? No tak podle toho, co se hraje, že? Buď do kina, nebo... No to je jasný, že půjdete do kina na to, co se hraje. Nepůjdete na něco, co se nehraje, ale... Jako dáte jí vybrat, nebo řeknete, broučku, chceš radši do kina, do divadla, a když ona řekne, ne, já si dám vážnou hudbu. Tak samozřejmě, že ty ženský nechám vybrat, protože... Jo, gentleman. Přesně tak. Přesně tak. Aspoň si udělám plusový body, je to... To berete trošku jako kanadský bodování. Plusový body, včera koncert je plus 10, ale. To mám po sezóně. No ne, ale tak dáte jí vybrat, ona řekne, já bych chtěla tohle, a vy řeknete, ne, určitě, tak půjdeme. No a potom, když jak si jí takhle hýčkáte nebo něco, tak co vy si představujete, že především byste měl čekat vy od ní? Co jako je tak něco... No, tak pak, že pochopí právě, že mám toho koníčka, že rád chodím jo, na takhle, golf. Jo, takhle, vy chcete, aby pochopila, že nebudu trávit všechen můj volný čas jenom s ní. Mm-hmm. Což ne po každý. To jako vůbec nevím, jestli tohle projde někdy. No, skoro nikdy. To je, a teďko vy máte ten volný čas v sezóně, třeba 3 měsíce, mm-hmm. A jinak jste vlastně v práci, čili v době, kdy jste v práci, ona šanci nemá, a když máte 3 měsíce, tak si nesmím myslet, že ho budete trávit s ní. Čili ona má tak jeden koncert za rok a k tomu dostane 2 kytky na začátku, na konci hokejové sezóny. No, tak to já bych s váma taky nebyl. Petr Nedvěd!